Ahoj, máme tady čtvrtek a to znamená jediné, vyrážíme na výlet. Tentokrát se budeme pohybovat v okolí Klášterce nad Ohří. Do navigace si dáváme Šumburk, auto necháváme v Otoči před zákazem vjezdu a čeká nás cesta asi kilometr kolem jablečných sadů. No a cca po 10 minutkách docházíme k zřícenině panského dvora Šumburk. Dvůr dříve sloužil jako sýpkej, maštale, stáje i obydlí a po požáru hradu Šumburk, který se nachází nahoře na kopci, se sem vrchnost přestěhovala. Pro milovníky urbexu tohle bude naprostý ráj, jenom buďte prosím opatrný. No, poté co si to projdeme, tak pokračujeme dál a tentokrát vyrážíme na hrad Šumburk. Od rozpadlého dvora nahoru na hrad je to cca půl hodinky a jde se po žluté turistické značce. Gotický hrad byl postavený v 15. století a na svou dobu byl poměrně dobře opevněný, protože měl 2 brány, věž, palác i hradby. Hrad vystřídal několik majitelů, ale když v 17. století vyhořel, tak už nebyl opraven a šlechta se usídlila dole ve dvoře. Zřícenina je poměrně rozsáhlá, dochovalo se nám toho docela dost, ať už obytná věž nebo vstupní brány, ale nečekejte tady žádné komnaty nebo něco takového. To nejkrásnější na téhle zřícenině ale je jednoznačně ten výhled. Celý hrad jsme měli pro sebe, strávili jsme tady cca nějakou půl hodinku a potom jsme se vydali stejnou cestou zpátky k autu. Musím říct, že hrad se mi hodně líbil, ale ještě víc se mi líbil ten dvůr, takže určitě vám doporučuji se tam podívat. No a my teda teď jdeme do auta a jedeme jenom kousek vedle do Klášterce nad Ohří. Auto jsme nechali u lázní a šli jsme se trošku občerstvit do Loděnice. Loděnice je krásný bufet hnedka vedle Ohře s výhledem na zámek, je tam spoustu sezení venku, má to tam hrozně dobrou atmosféru. No a potom už jsme se vydali do zámku, respektive do zahrady, která je hnedka vedle. Zámek v Klášterci vznikl na místě původní gotické tvrze, která tu stála už ve 14. století. Dnešní podoba zámku je novogotická a pochází z 19. století. Pokud byste se chtěli podívat do zámku, tak tam je unikátní expozice porcelánu, ať už je to starý čínský, japonský anebo český. My tentokrát interiéry vynecháme a projdeme se jenom parkem. Ten park je opravdu veliký, je tady několik soch, spousta exotických stromů a vznikl už v 17. století. V parku je i několik staveb, za mě asi nejzajímavější je sala Terena, na které jsou sochy od Jana Brokofa. No a to je tak nějak z dnešního výletu všechno, bohužel počasí nám úplně nepřálo, prakticky celý výlet nám propršelo, ale zase díky tomu jsme měli všechno jenom sami pro sebe. Každopádně, pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, za odběr a do komentářů mi napište, jestli už jste navštívili Šumburk a nebo Klášterec.